A je tady se mnou pane neznámý. Dobrý den. Dobrý den. Tak, pane neznámý, nosil na ruby. Jdeme? Můžeme si Tamhle místní debil. Natočíme místního jumpera, jak bude jumpovat náš rekord. Místní debil. Ne, já nejsem místní debil. To je místní šašek, já jsem místní šašek. To je místní kameraman. A šašek. Takže místní jumper bude jumpovat. Pane, pozdravte. Točím, vole. A jump! Pojď, rekord! Znám kapanku. Ty vole, Já už 2 minuty natáčím. Natáčím. tam mě už bolí ruka, vole. Zjíš se tu zeď, protože to hovězí je za to mstí. Jdi do prdele. Zabijte kureše, protože to hovězí je za to mstí. A nepřekonal! Rekord. Ne. Tady to je rekord,